té párové výjimky, nebo jestli tomu třeba ještě můžete dodat nějakou další podrobnost, která by nám představila ještě třeba jiný model. Super, nejsem jistý, jestli jsem se zmiňoval o tom mailu, ale nevím to přímo pojmout teď. Ne, nemusíte, když tak můžete to zahodit, to otázku. No, radši teď nechám slovo někomu jinému. Určitě, ta původní otázka byla na vlastně to, jak přerůstá asistence do párové výuky. To jsem si možná zodpověděl, jestli máte v té věci jiné zkušenosti. A vyrozumím vám z toho natolik, že asistent je tam opravdu k ruce učiteli, párový učitel je stále rovnoprávná jednotka, a Hanka se zmiňovala o třech důležitých fázích, společné plánování, společná výuka, společná reflexe. Je tomu ještě co dodat k tomu, jak vlastně to společné plánování, společná výuka, společná reflexe by mohly probíhat a jak moc je to důležité, aby tam tyhle ty fáze byly? Tak v podstatě na tom samém začátku, jak říkala kolegyně, já si myslím, že to plně vystihla, že vlastně na začátku vlastně ta asistence vychází z těch počátečních představ toho vyučujícího, potom v podstatě začíná ten vyučující z aktivity toho svého asistenta přijímat jeho názory, on často se snaží i třeba něco prosadit, nějaké jiné formy práce, což když se setká vlastně s odezvou toho vyučujícího, tak ho může i posunout v té hodině někam jinam a na základě této spolupráce vzniká ta párová výuka a na základě ty souhry vlastně nastává ten ideální stav té výuce. Takže což jsem vlastně jenom zrekapituloval vaše slova a pokud se to přenese do roviny toho té výuky cizího jazyka, tak v podstatě tam už my víc jako učitelé si asi nedovedeme představit. Děkuju. Já se tam seču, ale jestli když třeba nějak signalizuji, tak byste potřebovala promluvit. Sorry, there's just a little bit of a delay in terms of the translation. So I think you mentioned that at the beginning a lot of it depends on the teacher, the full teacher, and their idea of what the assistant's role is. I think in my experience it actually depended quite a lot on me as the assistant at the beginning. So the teachers asked me, like, what are you most comfortable with? What kind of role do you want to have in the classroom, at least for these first couple of weeks? And so that was something, of course, you know, it was the teacher asking me what kind of role that I wanted to have in the classroom. And that was very helpful, I think, at the beginning, because I never felt like I had too much responsibility or I was in a position where I didn't know what to do or how to act in that situation. And gradually I took on more of a role in the classroom. Děkuju. Tak já mám otázku další, která na to navazuje. A já bych se zeptala, jestli si myslíte po těch zkušenostech, které máte, že tenhle ten týmový nebo párový způsob výuky je pro každého učitele? Nebo ne, v případě to může nějak rozvést ještě. Já myslím, že to tady moc hezky vystihlo to video. Tam říkal tady kolega tuším z té školy, že opravdu někteří učitelé to mají tak nastavení, že cítí i ohrožení ze strany toho asistenta, že by mohl převzít jejich roli nebo tu oblíbenost. Že. Takže opravdu to záleží na osobnosti toho učitele. Současně jsme ale slyšeli, že nakonec se můžou učitelé vlastně, nebo že asistenti jsou na roztrhání, že se zřejmě téměř každý zapojí. Možná to tak bylo i u nás, že nejdřív byly takové rozpaky, protože i z toho jazykového hlediska se každý necítí tak jakoby pohodlně vedle rodilého mluvčího před těmi svými žáky, ale potom, když si to kolegové vyzkoušeli, tak zjistili, že to je fajn. Vyvrcholí to pak, jak bylo řečeno, že jsou na roztrhání. Já si myslím, že je to určitě pro ty učitele, kteří chtějí spolupracovat,
kteří jsou otevřený těm novým nápadům a neberou tedy opravdu toho druhého učitele jako nějakého vetřelce. Nejen ten párový učitel, ten asistent, ale i ten třídní učitel se musí umět přizpůsobit a fungovat v té třídě jako pár, což si myslím, že není pro toho, kdo o to nestojí. Proto je důležité, aby oba v tom viděli ty pozitiva, ty klady, které to těm dětem a jim přináší, a pro tyto učitele to je. Pokud nechtějí spolupracovat, tak si myslím, že to nemá. Já tady mám právě jednu větu, kterou jsem si k tomu napsala, a to je, že každý, který chce a vidí v tom užitek, pokud ten učitel v tom ten užitek vidí a vidí, že to bude užitečné pro ty jeho žáky, tak já si myslím, že čeští učitelé jako jsou jako neskutečně schopní, když jsou schopní prostě vystupovat před 30 žáky, tak jsou schopní spolupracovat i s jiným dospělým, pokud se samozřejmě s ním aspoň trošku osobnostně sednou. Ale pokud ten učitel v tom ten užitek nevidí, tak je to pro něj jako, vnímá to spíše jako více práce a nějakou zátěž. Takže podle mě každý učitel, který chce a ten užitek v tom vidí, tak si může najít nějakou jako cestu, jak prostě to využít a jak z toho vytěžit co nejvíc pro ty děti. Jakým způsobem je možné pomoct těm, kteří by třeba ten užitek i viděli, ale mají velké obavy. Ty obavy jsou mnohem třeba větší, než jaké jste prožívali vy. Dá se nějak pomoct takovým kolegům? U nás teda je zavedena taková věc, která se říká otevřené hodiny. A funguje to tak, že vlastně někdo nabídne hodinu, kde otevře dveře a vlastně učitelé se nám můžou přijít podívat. A přijde mi to jako dobrá třeba příležitost, protože vlastně můžu zjistit, jak to funguje. Můžu to vidět v té akci, můžu vidět, jak ty děti na to reagují, jak to může fungovat. A přijde mi, že tím se jako odbourá aspoň část toho strachu. Ne třeba při první návštěvě, ale když čím jako víc těch učitelů o tom mluví a mluví o tom v pozitivech, a když můžu vlastně vidět přímo v akci, jak to v těch třídách vypadá, a to i s těmi nedokonalostmi, protože děti se někdy rádi předvádí, když tam je návštěva, tak si myslím, že tohle třeba může některým hodně pomoct, že vidí, že to funguje a vidí prostě, že jako to není žádná věda. I třeba si myslím, že může pomoct. My jsme se v tomto roce snažili sepsat nějaké ty povinnosti, jak by to mělo mezi těmi učiteli probíhat. A není to vůbec jednoduchý úkol a je to hodně dané, jak si to ty učitelé nastaví, ale i to si myslím, že by jim mohlo pomoci, že by měli nějaký, jak jsem říkala na začátku, ten manuál, aspoň něco vědět, v čem se ta výuka odvíjí, co se očekává od jednoho, co se očekává od druhého a ne je to vědět, to samozřejmě je důležité a mít k tomu i nějakou oporu. Děkuju. A já ještě bych ráda rozvedla tenhle ten bod. Vy vlastně jste začali hovořit o tom, jaké podmínky by měly vylepšovat nebo zjednodušovat tu spolupráci asistenta nebo párového učitele s učitelem. Jedna z těch věcí je mít teda nějaký, jak říkala Zuzka, nějaký manuál, který ovšem ve vašem případě vychází z vašich osobních zkušeností ve škole. Takže je asi srozumitelné. Kdyby to byl manuál, který přijde zvenčí, tak možná to bude horší. Hanka popsala vlastně tu formu otevřených hodin jako určitého ledoborce, který může pomoct těm méně těm osmíchavějším učitelům dojít k té spolupráci s asistentem nebo s párovým učitelem. Jaké ještě další podmínky si myslíte, že jsou klíčové a je potřeba na ně myslet, pamatovat na ně, aby fungoval. Já teďka děvčata poprosím, jestli třeba by nechtěli říct. Se mi zdá, že tady naše křídlo mluví hodně, ale nemusíte, abychom nebyli příliš obité tady na naší straně. Myslím, že stačí svou pravé odbornice, na to byste vlastně jako výtější někdo součást. Takže se necítíte špatně, že děvčata tak hodně, tak dobře. Tak je profesionální. Tak to asi pošlete zpátky, Hance, vy si to bude tím rozmyslíte a třeba ještě přidáte něco i z té zkušenosti ze střední školy. Mně přišlo, že právě i ta jedna věc už tady zazněla, že to, že jenom třeba se řekli, že to zkusí, I to mě přišlo dobré, protože u nás vlastně ten jeden rok to tak i probíhal, že oni jako vyzvali učitele, aby opravdu to zkusili, aby si zkusili tam někoho vzít. A vlastně třeba až ten následující rok už to bylo,
prostě řekněte si, kdo chcete, koho chcete, ale přišla jakoby ta podpora toho vedení s tím, jako pojďte si to zkusit, přišla ta výzva, to mi přišlo taky dobrý, že jako se řekl, o nic nejde, ale zkuste si to. A pak, co si myslím, že je hodně důležité, a to je organizačně, jako sladit to organizačně, protože podle mě, pokud se prostě ti dva nemůžou najít čas na společné plánování, tak potom ta výuka nemůže být tak kvalitní a u nás vlastně během těch několika let to vedení přišlo až k takové podpoře, že opravdu se nám snažilo dát jakoby pevně do rozvrhu nějaký čas, kdy si my to tam můžeme napsat a budeme se tam scházet. Že když to bylo jako ponecháno volně v prostoru, tak to bylo tady se sejdeme, ale pak to bylo, aha, já musím na dozor, tam mě kolegyně poprosila, že tam nemůže být. A ten čas prostě bylo těžké najít, takže si myslím, že je hodně důležité pro to domluvit se, kde se ti dva budou scházet, kde se budou domlouvat a najít co nejvíc podpory pro to, aby to takhle fungovalo. Protože pokud to takhle nefunguje, tak samozřejmě jako to se jako samo nestane, že ti dva budou najednou spolu super fungovat. Pokud není ta hodina společně naplánovaná, tak to tolik nefunguje a myslím si, že je pak i dobré najít čas na tu společnou reflexi, protože tam můžeme zase zjistit, co je vytěžitelné z té hodiny, co udělat jinak, co udělat lépe, případně se pobavit o jednotlivých těch žácích, o které hlavně teda jde. Já jenom, my jsme se tady bavili celou dobu o tom, jaký je ten učitel, jakému učiteli to může pomoct, ale já si myslím, že je tam důležitý i ten samotný párový učitel, že to není pro každého být, stát se tím párovým učitelem. Myslím si, že to musí být člověk, který se umí přizpůsobit, který se nebude hrnout, nebude přebírat roli toho třídního učitele a umí se třeba na chvíli upozadit, což si myslím, že každý ten učitel nedokáže, ale je to také důležité a pak už je to jenom na tom třídním učiteli, jak mu umožní se zapojit, jestli to opravdu bude na té rovnocenné bázi. Ale ten fakt, že to ten párový učitel dokáže, si myslím, že je hodně důležitý a že to pomůže v té jejich spolupráci. Bych to možná dodala právě spolupráci s tím rodilým mluvčím, že třeba pro ty kolegy, kteří se necítili na začátku, že bylo velkou pomocí, když ona si, ta asistentka, připravila nějaké prezentace, kde představila třeba svoji školu nebo život v Americe a měla to už vyzkoušené v jiných hodinách s jinými kantory, takže když slyšeli kolegové, že to funguje, tak si ji přizvali a vlastně trošku ty role si vyměnili, že tedy učitel tam byl víceméně jako pozorovatel nebo ten, který něco sem tam dodal a ona po té, co si to vyzkoušela jinde, tak byla schopná to předvést i tam. Takže to určitě přispělo i k tomu zapojování potom s ostatními kolegy. Že z těch podmínek, které by měly být splněny, já to zkusím teď si vzpomenout, co jste všechno říkali. Říkali jste, že je důležité, aby byla nějaká fáze, kdy si mohou učitelé osahat vlastně tu spolupráci, řekněme, způsobem, který je neohrožující, zatím je to k ničemu nezavazuje a skutečně to jenom zkoušejí. Potom, že je důležité, aby vedení nějakým způsobem zajistilo, aby ve škole vznikly takové organizační podmínky pro tu práci, jak pro spojování učitele s asistentem nebo s párovým učitelem, ale taky, nejenom proto, že ví, kdo s kým učí, ale taky, kdy se bude připravovat na tu výuku a kdy bude reflektovat. A potom, že existuje celá řada takových podpůrných opatření typu otevřené hodiny nebo vzájemná informovanost o tom, jak to šlo v té jiné hodině, které vlastně usnadní tu práci, tu spolupráci těch dvou učitelů nebo těch dvou pedagogů v hodině. Ještě něco takového podstatného, na co bychom neměli zapomínat. A ještě se teda samozřejmě všichni různým způsobem zdůrazňovali, že si ti dva musí sednout. A Zuzka říkala, že je důležité, aby párový učitel se měl upozadit, což mě teda napadlo to, jak se to vlastně zjistí dřív, než se dostane do té situace, když se pak do ní dostane a zjistí se, že se upozadit neumí, tak co asi bychom měli dělat, jo? Ale to už je možná další otázka. Ještě nějaká taková podstatná věc, na kterou by bylo dobré pamatovat, pokud asistenty chceme zavádět do práce ve škole.
So I think I would just add that just as an assistant can learn from the teacher, or one co-teaching teachers can learn from each other, I think the teachers who are new to co-teaching or who are just thinking about getting involved in it, that they should and can consult other teachers who have more experience with it. So I know that when I was working with teachers at my school as an assistant, but I also spoke with other Fulbright assistants around the country and talked to them about what was working really well in cooperating with their teachers and what wasn't working so well. So there's definitely, I think, co-teaching and assistant teaching is fairly new here, relatively speaking, but there are definitely people that you can consult who have more experience with it. My asi máme pro tuhletu situaci takový pojem, kterému říkáme sdílení, možná, že už se začíná pomalu vyprazdňovat, ale jde opravdu o vzájemné učení lidí, kteří dělají to též, mají na různých místech, mají různé zkušenosti a mohou se obohatit. Tak to je zřejmě dobrá věc, kterou by bylo možné ve škole zavést. Já se chci zeptat ještě na jednu, tak asi děláme přestávku a potom bude čas na vaše otázky. Chci se zeptat možná na dvě věci. Co dlouhodobě si odnáší asistentovou párový učitel se spolupráce? A teď nemyslím opravdu okamžitě v té hodině, ale dlouhodobě. Co to dělá s jeho profesionalitou? A na to jako to ráda navázala otázkou na to, jak si představujeme, jestli by vlastně tahle ta